Představte si bydlení, které překračuje hranici běžného. Tento byt o velikosti 230 m2, situovaný v nejvyšším patře budovy, vám nabízí něco jedinečného. Oceníte nejen jeho jedinečnou polohu bez sousedů, ale i rozlehlou terasu, přesahujících 250 m2. Ta vám umožní uspořádat nezapomenutelné rodinné večírky, pěstovat rostliny ve skleníku, nebo dokonce vybudovat vlastní bazén, na který je tady speciální místo. Byt Česká K zahrnuje širokou škálu prostor. Od jídelny, přes prádelnu a sušárnu, až po pracovnu. K tomu 4 ložnice s vlastními koupelnami, což zajišťuje soukromí a pohodlí pro každého člena rodiny. S podlahovým topením, novými ovítkami a nedávno rekonstruovanou střechou je byt připraven splnit všechny vaše potřeby bez nutnosti dalších investic. Navíc s nákupem bytu získáte podíl na společných pozemcích a dvojgaráži, kterou máte k vlastnímu využití. Vše, co potřebujete, najdete přímo v přízemí budovy. Pro rodiny je tu navíc bonus v podobě mateřské školy a základní školy hned za rohem. A s rychlým spojením do Brna, ať už autem, autobusem či vlakem, je tento byt ideálním místem pro každého, kdo hledá pohodlí života bez kompromisů.